Jinak dnes budeme už opouštět tuto kotlinu, kterou nám doporučil Microsoft Copilot. Dneska nás čeká tunel 9 nebo 12 zatáček, teď si nejsem jistý, a nějaký chrámy dole v údolí. A spousta kilometrů týhle silnice pod skálama a mramorem. Pavilonek. Je krásný kámen. Mimochodem, tahle střížka tu je dělaná, aby ten vodopád netek na tu silnici, ale teď to poteklo to po ní. Kaňonek. A altánek, kde jsme byli. A kilometry silnice před námi. Tak, už jsme u našeho tunelu, kde tady vede tunel hlavní a tamhle ten. S těma okýnkama, tak to je ten tunel vedlejší, ten 9 zatáček. Jak jsme mluvili o té uchylnosti na záchody, tak zase uprostřed ničeho, v jeskyni, a jsou tady záchody. Asi trošku z mramoru tenhle tunel. Tak, jdeme tamhle k těm krásným vodopádům u toho chrámku. Tento most nás nyní čeká. Pak tamhle ten chrám. Chrám tamhle nahoře. A to je tak všechno. Pak musíme dojít 7 km do Family Martu. Teď už jenom hodně nahoru k věčnému prameni. Bohužel, tento hike byl slepý, takže musíme po silnici a znova do kopce. Tady probíhá civilizační hodování. Eliška má nudle s okurkou, sezamem a sojovkou. Plus sandwich, plus pitíčko. Já mám tady tohle žrádílko a dvě pitíčka. Tak, teď jsem to těžkou práci přenechala na Vítka. A po intenzivně dlouhý jídelní pauze, kdy jsme ještě telefonovali domů a tak dále, tak vyrážíme stopovat směrem na Taipei. Tak jedeme s pánem, který nemá vzadu sedačky, ale bere na docela velký kus, přesně tam, kam jsme si napsali na ceduli. Je to tak na půlku cesty do Taipei. A jeden výhled. Ale vrší. Ale ten výhled. Tak jsme tak nějak nechtěně způsobili dopravní nehodu. Respektive ne úplně my, ale nedodržení bezpečného rozestupu, protože jsme přišli přes cestu. Pán zabrzdě by nás pustil amatorka, do něj to napálila. No. Ale radši čekáme s ním a současně my jsme přicházeli silnici někde, kde nebyl přechod, takže... Shit. Tak jsem dostal pokutu 300. Jenom Vítek, já ne. Eliška nic, protože jsem uhádal, že tu čáru nepřekročila na tom videu, což je naprostá pravda, protože stála přímo na ní. A pak to auto zastavilo tak blízko, že jí nebylo vidět na nohy, když jí překračovala. A ono totiž tady, takhle ta čára vede, ta žlutá. A vidíte tu mezeru? V té mezeře legálně můžete přejít. Tam, kde ta žlutá čára je, což je tady, tak tam je za to pokuta 300. Ve finále to jsou tady sympatický policajti, oni nám to chtěli načaržovat za obal, ale nakonec si to rozmysleli. A i ten pán, do kterého nabourala ta motorka kvůli tomu, že nedávala pozor, tak z začátku byl takový nepříjemný a potom se s náma hrozně bavil a zjistili jsme, že to je pilot, který lítá do Evropy a nedávno byl v Česku, tak jsme s ním pokecali jako v Praze a tak. Jinak tamhle, kde je ten trojuhelník, tam přesně se to stalo. Já jsem přicházel tamhle od 7.11 na druhou stranu a tamhle vidíte tu mezeru, tam je to v pořádku. Tohle je pivo s příchutí čaje. Mučaja Black Tea Ale. Něco, co v Česku chci vyrábět už hrozně dlouho. Tady to prodávají normálně v 7.11. Hrozně doslazovaný, což je úplně zbytečný. Úplně ten cukr přebije ty chutí. Ale jinak je to velmi dobrý nápoj vlastně. Je to taková pivová kombucha. Tak, už je docela pozdě večer, my jsme zvládli vzít ještě jeden stop a paní nás hodila na nádraží, protože jsme v takovém městě, kde to není úplně ideální a hlavně tady možná mám noc trošku víc pršet. Zase pojedeme ještě vláčkem a pak už to snadně bezakempíme.
Je tady nějaký hrozný provoz, tamhle paní kope hlínu a tady po té silnici prošlo už třeba 15-20 lidí a to máme sotva po 7 ráno. Eliška píše ceduly s nápisí Taipei. Tak jsme v supermarketu, dala jsem si croissant se sýrem a se šunkou. A víte, jak si dala zase těhle ty výborný ananasový koláčky. Tak nejlepší věc na Tajvanu. A hlavně si Vítek koupil mistra mrkev. Vlastní tady obřady. Přijela paní s tímhle tím trakařem, na který má prostě kotel, který hoří a hází tam ty modlitební věci, stejně jako v chrámu, akorát se to tady děje před obchodem. Tak jsme stopli taxikáře, který jel i se svojí rodinkou a vzal nás zadarmo a zastavil s náma, bo hodil nás do městečka, kde jsou trošku čajové plantáže a měly by tady být nějaký místa, kde se dá dělat čajové ochutnávky, tak to jdeme omrknout. Volavčí strom. A spousta fotografů tady. Stará ulička v tajvanském městečku a my hledáme čajový dýchánek. To je krása tohle ten chrám a tady by někde mělo být ten čajová ochutnávka. To by tady. Podle té vůně úplně. 100%. Tak tady mám od pana tý tasty. To je na vonění, to je na pití. Hustý, to je si jednou čuchneš a tady z toho půjde. To je skvělo, to je větší. Ok, fermentation ty pěl. To je tam být, že ty pěl, tam je to pěl, to je to pěl. Ok. Tohle je pouze výplach, to se vyleje. A nekvalitní čaj. On the beside the quality. Teď ochutnáváme Hany Black Tea, což je čaj, který je okousávaný kobylkama a proto má medovou chuť. Tady už máme všechny tři čaje. Loučíme se s pánem, máme čajíček. Cheers, cheers. Tak jsme stopli milou tajvanskou rodinku a už nás zvou na bubble tea a pak pojedeme někam s nima do chrámu. Tak potom, co jsme dostali oba s Vítkem bubble tea, tak se tady roztáhla střecha a jedeme na kopec ke krásnému chrámu. Tak vyrážíme do chrámu. Tak takhle vypadá Taipei s výhledem od chrámu, tam na to letiště. A když se otočíte, takhle překrásný chrám. Tak jsme sem vylezli, tady s touhletou rodinkou. Poklchání výhledu a jdeme zpět. Tak rozloučili jsme se, chtěli jsme jim dát něco sladkého. Bye bye! A místo toho jsme od nich dostali pivo. Bye bye! Tak, máváme, loučíme se s bílým autem našich dobrodinců. A teď musíme najít hotel. Tady někde v tomhle baráku, ano. Tak, už jsme na hostýlku a teda je to nádherný místečko, máme takhle dvojlůžko. Jdeme na noční turistický market, doufám, že tady budou víc lokální ceny. Nebudou. To je spíš suvenýr market. Tak to je hodně přespaná jídelní ulice. Tak tohle je naprostá turistická bláznovina. To je úplně nadspaný lidma. A tamhle třeba stojí kilometrová fronta ke stánku, vždycky ze zadu. A těch stánků, ke kterým tahle stojí fronta, je vlastně kterýkoliv stánek, který prodá pořádný jídlo. Tak mám svoji falešnou pizzu. Je to jenom placka s nějakou majonézou, s sýrem a posypaná sušeným česnekem.
Tak, my jsme ostudy, protože jsme spali strašně dlouho. Teď už jsme se checkoutovali z hostelu, nechali jsme si tam batůžek a procházíme se po městě. Já jsem přišla na ten hlavní důvod, proč se mi ty chrámy tak strašně líbí. A za prvý jsou to ty voňavý, voní tyčinky. A za druhý v kombinaci s těma květinami, tam často mají lilie, ať má voní těch čerstvých lilí s těma vonýma tyčinkama. A teď prostě kočá tam na ty krásný, ozdobný, vyzvaný věci. Hra, hrozně mě to baví. Liška šetří, dává si jídlo ze 7.11, já si dávám skoro úplně to stejné jídlo z Mos Burgeru, což prostě je rejžový burger, uvidím na to. Vepřový burger, který je v rejži místo v housce. Tak jsem dopinčoval můj One Piece Mos Burger a ještě to má takovýhle krásný druhý pytlíček. Chtěli bychom zkusit nejstarší bubble tea, který ho vyráběl 80. let v tomto řetězci, ono jich má teda spousta poboček, ale je to toto, Huan's Yang Zhang. Jinak tady v originálním obchodě je to taky hrozně fancy a je divný, že si to dáváme na takeaway, protože všichni to pijou tady na místě. Eliška už si nese svůj čajíček. První bublinkový čaj. Jdeme ještě pro druhý provídka a jdeme se porovnat. A ten by měl být z obchodu, který se specializuje na prodej čaje, takže by tam mělo být víc čaje. Tak, teď stojíme před Ten Ren Tea a Vítek si vybírá taky svůj bubble tea. A právě to tady charakteristický tím, že oni se tady specializují na normální čaje plus dělají i bubble tea. Tak my už jdeme testovat, sedli jsme si do parku, máme tady svoje nástroje na to. Eliška má originál, já tady mám dva, které stály méně než tady ten jeden originál. Ale my to všechno pošerujeme a ochutnáme. Tohle je ten originál, který je mléčný a má v sobě daleko menší ty perličky, než jsem zvykla. A mám 30% cukru a žádný led. A je to tak akorát. Tak Vítek tady ochutnává ty svoje. Tohle to je green tea latte with pearls. Upřímně tam moc necítím zelený čaj, je tam spíš mlíko, cukr, pak ty koule. A potom tady máme rose tea a je to šípkový čajík bez mlíka. A ten tohle je mňamina. Tak tohle je brána k tomu památníku a tamhle je ten památník. Čau Eli. Tady to vypadá, že se čeká, než přijdou popeláři, protože všichni tady čekají s odpadkama u silnice. Lidi s odpadem se sem hrnou. Slyšíte ten zvuk? Tak to kříží popeláři. Už to jede. Tady budou stavět. Eliška tady čte svoje štěstíčko nebo smůlíčko tady z chrámu. Rozvázat. Probíhá to tak, že
tamhle si vylosujete tyčinku, na který je číslo, a pak tady v šuplíčku si vytáhnete tohle z toho. Ale je to chápu celkem. Je tam prostě něco napsaného a případně tady je výkladní kniha. Hned, co jsme vyšli ze staré čtvrti, tak je tu moderní část. Tak batohy máme vyzvedlý a teď už je vlak, pak metro, a pak letiště a možná i spánek? Doufám. Tak nádražní Orloj právě odbíjí a projíždí tam mašinka a točí se kolečka. Utrácíme poslední peníze a musíme stihnout za 4 hodiny poslední metro, jinak přiskejcneme. Jak za 4 hodiny? Co? Už jsme našli naši stanici metra a za chvilinku už pofrčíme snad na letiště. Express. Zůru na letiště. Poprvé velkým letadlem, no. Čekáme na, doufejme, náš vlak. Dobrou chuť, Vítku. Vypadá to teda luxusně. Ach čije. Toto bude naše prdítko na následující dny.